vítejte u našeho dalšího rozhovoru. Dnes máme tu velkou čest tady přivítat českou reprezentantku v synchronizovaném plavání, několikanásobnou mistryní České republiky, mistryní Evropy a v neposlední řadě i reprezentantku České republiky na olympijských hrách v Sydney, trenérku plavání, aquabel a pilates a lektorku zdravého pohybu Janu Vítkovou. Dobrý den. Dobrý den, já vás všechny moc zdravím. Vy jste vlastně sportovec tělem i duší. Předpokládám, že sport je nedílnou součástí vašeho života. Určitě nedokážu si představit den bez pohybu a nemusí to být pohyb vždy jako nějaký moc akční, to znamená, nemusím každý den chodit plavat nebo běhat, ale v podstatě já počítám za pohyb i to, že se protáhnu příjemně a počítám za pohyb i to, že se nějakým způsobem napřímím a skoriguju to svoje tělo, takže to se taky počítá. A kdy jste vlastně začala se synchronizovaným plaváním? Bylo to v druhé třídě základní školy, ale předtím jsem už chodila do rychlostního plavání, takže od nějakých 4 let ve školce, kdy jsem se naučila plavat, tak jsem chodila 3 roky do plavání a pak jsem teprve začala být nějakou malou akvabelkou. Mm-hmm. A kde je ten ideální věk na to začít? Předpokládám, že tam je právě nezbytná ta plavecká průprava, výborná. A je nějaký správný postup právě pro ty malé akvabelky, jakým způsobem to skloubit? Tak pokud člověk chce začít dělat nějaký sport na vrcholové úrovni, tak pak ideální věk je začít mezi 5. a 8. rokem. Ale jinak bych jako nehodnotila ideální věk. Mám akvapartnera, který začal ve 40, baví se tím, jezdíme na soutěže mezinárodní, takže i ve 40 není nikdy pozdě, ale pokud opravdu člověk to směřuje nebo rodič je uvědomělý a chce dítě dát na sport jakýkoliv, tak mezi 5. a 8. rokem asi je ten ideální věk. Dobře, a co je vlastně nejtěžší na synchronizovaném plavání a naopak, co třeba vám šlo úplně hned? No to já si úplně jako nevzpomínám, co mě šlo hned. Ono to právě metodicky navazovalo, takže prvně jsme se museli naučit plavat, museli jsme se naučit hýbat na suchu, protože gymnastika a balet je zase nedílnou součástí tohoto sportu. A nejtěžší, když to vezmu právě na toho mýho akvapartnera, kterýho moc zdravím, ahoj Dané, tak tomu dělalo velkou obtíž vůbec ponořit hlavu pod vodu a udržet se tam. Takže takový to, jako že člověk ponoří hlavu, otočí se nohama vzhůru a má tam vydržet třeba 10, 20, 30 vteřin, je asi to nejnáročnější. A celkově ten sport pojí strašně moc věcí dohromady. Člověk musí vnímat sám sebe, musí se umět kontrolovat, musí se zesynchronizovat s tím partnerem nebo s tím týmem, musí vnímat hudbu, musí se do té hudby nějakým způsobem strefit. Takže ono je to jakoby spoustu věcí dohromady, co je náročný zvládnout a ještě si rozdělit ty síly od začátku až do konce, aby to tělo třeba po první části nebylo úplně jako vytuhnutý. Mm-hmm. A jaké vlastně panují vztahy mezi závodníky? Je tam spíš rivalita nebo kamarádství? Rivalita asi je v každém sportě. Já sama za sebe jsem to asi až tak úplně nikdy nevnímala, protože jsem vždycky měla to štěstí být v tom týmu, plavat solo a duo, což plavou vlastně vždycky ty nejlepší, ale ta rivalita tam určitě je, protože ne každý se do toho týmu kvalifikuje nebo nominuje na základě své techniky. A asi největší rivalita, kterou já jsem zažila, tak bylo právě před tou olympiádou, kdy jsme byli v rámci jednoho oddílu a v rámci jednoho týmu dva páry, který se vlastně na tu kvalifikaci připravovali. A to bylo, vím, že co se týče vztahu, hodně náročný a do dnešních dnů jako to není úplně třeba v pořádku. A tak to byla hodně velká rivalita, bylo to nepříjemné, protože opravdu vyjít mezi sebou, plavat ten tým na soutěži a potom plavat z duo, vlastně, kde člověk se chce
účastní těch olympijských her, tak a je to do dneška. Takže vždycky, když je olympijský rok a kvalifikace, tak je tam taková zvýšená jako rivalita. A co se týče mezinárodních soutěží, tak tam většinou v tomto sportě jsou ty karty rozdány předem. To znamená, že Česká republika v rámci Evropy, v rámci světa má svoji příčku a pokud člověk tam odjíždí s tím, nebo na tu olympiádu jsme odjížděli s tím, že jsme 14. 15. místo, tak ta rivalita většinou byla o tu příčku předem a o tu příčku za námi, abychom si udrželi tu svoji pozici. Takže určitě nebyla rivalita mezi námi a Ruskama a Američankama, který vždycky byli na té špičce, tam jako to nehrozilo, ale byla rivalita právě v rámci tady toho umístění před a za námi, abychom teda se probojovali zaprvé na tu olympiádu, protože předtím byla kvalifikace a potom na té olympiádě už jsme měli nějakou pozici, kterou jsme si chtěli udržet. Mm-hmm. No a když už se bavíme o té olympiádě, tak jaké to byly pocity, když právě jste se dozvěděli o té účasti na těch olympijských hrách? No tak vlastně my jsme byli prvním párem v České republice, co jsme vůbec na olympiádu mohli odjet, že jsme splňovali ty kritéria, kvalifikovali jsme se předtím, což na olympiádu se kvalifikovalo 24 párů z celého světa. A ty pocity byly určitě úžasné. Člověk tam potkal sportovce, který vydával v televizi, takže co se týče těch vzpomínek, tak do dnešních dnů, jako já na to vzpomínám moc dobře, co se týče toho zahajování a toho ceremoniálu, tak bylo to dlouhý, bylo to náročný, ale bylo to úžasný, že člověk opravdu ty sportovce mohl trošku blíž poznat. A já si pamatuju, tenkrát vlastně nebyly žádné sociální sítě, nebyly žádné jako možnosti, kde se člověk spojí se svým partnerem nebo s rodinou. Takže já jsem měla tenkrát svůj první mobil Sony Ericsson s anténkou a já jsem přímo z toho zahajovacího ceremoniálu volala svýmu, teď už teda manželovi, jak je to úžasný, až si se dívá, že mávám a jakože, jestli mě vidí a jo, tak to, jako ty vzpomínky jsou krásný. I když je to teda 20 let zpátky, tak jako pořád tím žiju. Takže naprosto neopakovatelná atmosféra. Určitě, určitě. Určitě, no, bylo to fakt po všech stránkách, i když jsme museli samozřejmě předtím náročně zvládat všechny tréninky, celá příprava byla náročná a to odloučení, tak stálo to určitě za to. Takže ta příprava byla o hodně jiná než třeba na jiné závody nebo takhle soutěže? Tak, ano. Vlastně, když je člověk mladou akvabelkou a začíná, tak chodí na trénink jednou týdně. Ty tréninky se samozřejmě zvyšují, až se člověk dopracuje na dvoufázové tréninky, takže jde ráno před školou, večer nebo odpoledne po škole a má tam třeba jeden až dva dny přetržku. Ale to soustředění, které bylo vlastně před tou kvalifikací a před tou samotnou olympiádou, se odehrávalo přímo v Austrálii, což zase bylo jako super, že jsme mohli vyjet někam pryč a že jsme trénovali na otevřeném bazénu, mohli jsme se u toho opalovat, mohli jsme u toho pozorovat ty papoušky, které nám tam lítaly nad hlavou. To bylo jako skvělý. Ale to jsme měli tréninky třeba třikrát denně. Takže ráno jsme měli, v poledne, večer po dvou hodinách a mezi tím tento sport je neskutečně náročný, jako co se týče času. Takže všechny ty videa, které jsme točili, abychom vychytali všechny mouchy, abychom odstranili všechny chyby, aby to bylo prostě top, tak nám zebralo další třeba hodinu až dvě hodiny. Takže 8 hodin denně jsme trénovali a bylo to už potom jako toho všeho moc. Nicméně jsme vydrželi až do konce, protože i v rámci té olympiády my jsme soutěžili až téměř na konci, takže my jsme si moc nemohli užívat toho, že se půjdeme podívat na tamten sport, na tamten sport, ale museli jsme neustále vlastně se koncentrovat na ten náš výkon. No a co nervozita před olympijským závodem? No tak to bylo jako určitě velká nervozita, protože zaprvé ta tribuna a těch diváků tam bylo neskutečně moc, což se třeba na domácích soutěžích
tak moc jako člověk není zvyklý, že by tam byla plná tribuna diváků, ale tam ano, tam to každého zajímalo. A já jsem si myslela, že to jsou vlastně moje poslední závody, protože jsem byla rozhodnutá po olympiádě končit. A takže mě na tom hodně záleželo, nebo obou, mě i Soně Bernardové, s kterou jsem vlastně plavala v páru, tak nám na tom velmi záleželo, abychom za prvé to, co jsme natrénovali, nepokazili. A tam zase člověk se musí skoncentrovat na spoustu věcí, takže musí vnímat ty diváky, musí vnímat toho partnera. Teď člověk má strach, aby to dobře slyšel pod tou vodou, nad tou vodou, a ty chyby, které tam dělával, tak tam nechce udělat, ale ta nervozita vždycky má svoji roli, takže taková ta zdravá je fajn, ale když je moc velká, tak to zase ubližuje. A většina sportovců má právě rituály, které hodí toho sportovce do pohody. Měla jste nějaký konkrétní třeba, který vznikl i právě jako olympijský rituál, nebo? Olympijský rituál, my jsme asi tak nějak jeli podle toho našeho programu před soutěží, to znamená, že vždycky tam byla rozplavba, vždycky tam byl čas na to, abychom si tu sestavu na suchu projeli, napočítali, takže to, co plaveme ve vodě, my dokážeme vlastně odcvičit i na suchu, abychom zvládli se taky pěkně učesat a namalovat, což umělecký dojem součástí pak té známky, která se hodnotí. A to je takový náš jako rituál a asi nějaký speciální meditace, ty tam nikdy nebývávaly, možná třeba člověk v dnešní době, nebo když teď soutěžím, tak zase ty rituály jsou trošičku jiný, teď člověk má strach, aby si vzpomněl na všechny ty pohyby od začátku do konce, ale jako úplně nějaký speciální nebylo nikdy. A vy jste vlastně v roce 2010 začala s Pilates, to bylo konkrétně proto, že jste měla problémy s bolestí zad. Za jakou dobu vám Pilates pomohlo? Tak já jsem začala po mých porodech. Dcery a syna, začala jsem cvičit Pilates z toho důvodu, že jsem si našla na internetu, jak je to prospěšný pro vlastně záda, aby byly v kondici, aby člověk měl v kondici pánevní dno a spousta aspektů. Takže jsem začala cvičit Pilates a všichni říkali, to tě nebude bavit, to je prostě hrozná nuda, jako jo. To, ty na to nejseš vůbec stavěná. No a já jsem se v tom jako našla. Mě vlastně fascinovalo to, že čím člověk víc věděl, a mě to zajímalo vlastně od začátku ten pohyb, tak tím víc ho to začalo bavit, protože ten pohyb je v svým způsobem o tom, že člověk musí vědět, co má cvičit, jak to má cvičit a proč to má dělat. Jo, a to vlastně jsou zase tři aspekty, které člověk, když odhalí, tak vlastně mu to daleko líp funguje v tom těle. A takže mě to tenkrát, já jsem se držela ještě mota, co tenkrát Joseph Pilates někde vyřknul, nebo bylo psáno, že po 10 lekcích člověk se bude cítit lépe, po 20 lekcích se bude vypadat lépe a po 30 lekcích bude mít nový tělo. No tak ono to samozřejmě nemůže platit úplně na všechny, záleží, jak často se tomu člověk věnuje, pokud bude chodit jednou za měsíc, tak mu to asi jako moc nepomůže. Ale mě to tenkrát, já jsem se toho držela a říkala jsem si, tak už mám těch 30 lekcí za sebou, tak už si třeba toho jako mi všimnou ostatní, že už nemám to břicho po porodu. Jo, tak asi na mě to působilo. Já jsem tomu věřila. A po jak dlouhé době se třeba člověk začne zlepšovat, že třeba začne už cvičit cviky, na které si předtím třeba ani nemohl troufnout? Je to běh na dlouhou trať? No to právě záleží, jak často. Že já doporučuji svým klientům zpočátku, pokud se rozhodnou cvičit Pilates, tak zaprvé vyhledat odborníka. A v rámci České republiky je zárukou kvality opravdu lektor, který má značku IQ Pohybu Akademie, kde já se vzdělávám, kde já se školím, nasávám moudrá myšlenky a ty pak v pohybu předávám dál. A to je opravdu záruka jako kvalitního lektora, protože v dnešní době, kdy se točí online lekce a ne každá online lekce může tomu člověku pomoci, možná někdy i naopak, třeba i ublížit, tak
Je tam důležitý najít si toho správného lektora, s kterým skonzultuje, jak často ten lektor by se měl na něho podívat, zdiagnostikovat ho, ušít mu trošičku jako na ty jeho potřeby a na ty jeho cíle ten plán, doporučit mu. A zpočátku já vždycky říkám, ideální je dojít si na individuální lekci, aspoň minimálně třeba 10 lekcí si odchodit, pak teprve třeba to kombinovat se skupinovou hodinou. Takže já vždycky se musím naladit na toho daného klienta a s tím to vymyslíme. A je třeba nějaké omezení, kdo může dělat nebo nemůže dělat pilates? Předpokládám, že asi kdo má chuť, tak... Tak, každý by měl respektovat svůj zdravotní stav, to jako určitě. A myslím si, že tady ta Pilates Clinic metoda, která se vyučuje právě na té IQ Pohyb Akademii, já zase zdravím Dana Millera a jeho tým, a já na to nedám dopustit, tam opravdu to má logiku, má to hlavu, patu a metodicky to mají perfektně provázaný, aby člověk dokázal zaprvé se naučit ty cviky, ale zase metodicky správně. To znamená, já nemůžu cvičit originál Pilates cvik, pokud nebudu krůček po krůčku zvládat to, tu správnou pozici vleže na zádech, to správné zvednutí nohy. Takže pak, co se týče omezení, tam není žádný, protože když ten člověk zjistí, že zvedne jednu nohu a je to pro něho dřina, no tak nebude zvedat druhou nohu. Jo? No, prvně se naučí zvedat jednu, potom se naučí zvedat druhou a potom k tomu může zarolovat třeba tělo a jít do těch náročnějších cviků, ale dnešní doba je taková, že člověk sedí, málo se pohybuje a já, když on sedí ve zhrbení a já ho chci napřímit, už toho bolí a já ho nebudu znovu jako zarolovávat do flexe, když tu flexi má během toho dne několikrát, že jo. Takže já jsem si ten program samozřejmě, jsem inspirovaná touto akademií, snažím se dodržovat všechny zásady a ještě jsem si to upravila podle sebe, takže myslím si, že každý zvládne si zajít na Pilates a pod dobrým vedením není žádné omezení. A vlastně sport jako takový tak je určitě neodmyslitelně spjat i se stravou. Jak je to třeba u nesportovců nebo bývalých sportovců? Doporučujete třeba svým svěřencům kombinovat na cestě k efektivnějšímu zlepšení právě zdravou stravu? Nejsem výživový poradce. A vždycky říkám, že je základní rovnice příjem, výdej. A to prostě musí být v rovnováze. Každý by měl sám na sobě vypozorovat, co mu dělá dobře a co mu naopak jako dobře nedělá. A tak nějak se vybalancovat sám podle sebe. Já akorát doporučuji to, co funguje na mě. Já si dělám jednou za rok detoxikační týden na jaře, kdy to tělo nějakým způsobem se snažím zbavit všech škodlivin, nastartovat ho. A kdo chce, tak se ke mně přidá. A pak vím, že musí mít ráno, v poledne, večer, snídaní, oběd, večeři, mezi tím nějakou svačinu. Ale že zase to tělo nepotřebuje toho moc. Jako ono opravdu nepotřebuje mít 3 rohlíky, ale stačí mu 1. Jo? Když to potom zase samozřejmě vyváží i s dostatkem tekutin a s dostatkem pohybu, tak podle mě není ani šance se nějak necítit dobře. No a vlastně celkově, co se týče sportu a třeba nějakých vlastností, co vám sport do života dal a jaké cesty vám třeba otevřel? Tak asi jakýkoliv sport dává tomu člověku určitý řád, určitou organizovanost, umět si ty věci naplánovat, aby to zvládnul. Takže systematičnost a určitě cílevědomost. Takový ty drobný cíle vedou k tomu dlouhodobému cíli a splnění si svých nějakých snů. A já to beru tak, že i tento sport mě naučil dělat spoustu věcí jako zaraz. Takže já, když třeba uklízím,
tak já u toho poslouchám nějaký pohybový podcast nebo něco zajímavého a zvládnu skládat prádlo, zvládnu kontrolovat děti, zvládnu třeba u toho ještě vařit. Takže taková jako takový multitasking. No a když vlastně to vezmu takovým způsobem, že vy jste vlastně vystudovala VUT, a jak se dal skloubit právě profesionální sport se studiem? Co to všechno obnášelo? Tak to bylo náročný. Jako, já jsem si zvolila vlastně stavební fakultu, která mě tenkrát fascinovala v tom, že mě bavilo rýsovat. Fascinovalo mě to stát u toho prkna a rýsovat za ním, což už se v dnešní době nedělá, že jo, na to už jsou programy. A já jsem, i když jsem měla individuální studijní plán, tak jsem vždycky musela všechny zkoušky si dodělat. A v rámci té školy já jsem tam tak jako proplouvala. Prvně jsem si zvolila obor, který byl stavěný hodně na projektech. Takže já jsem ten obor musela opustit, což byly pozemní stavby, obor, statika a konstrukce. Takový jako netypický pro ženu, takže já jsem to opustila, přesunula jsem se na ekonomiku a řízení stavebnictví, kde těch projektů bylo méně, ale v rámci toho olympijského roku já jsem do té školy téměř nechodila, takže o to náročnější potom byl ten rok potom, kdy jsem dodělávala zpětně ještě těch x zkoušek a k tomu jsem měla ty, co v tom semestru vlastně byly, a stejně jsem ve finále na té škole byla o rok díl, abych to jako zvládla dodělat. A to jsem neměla žádný úlevy, prostě jsem to musela nějakým způsobem všechno si dodělat. Mm-hmm. Ale předpokládám, že právě tam ty vlastnosti z toho sportu, tak... Tak, ano, ano, mě to samozřejmě, byl to pro mě motor, a, ale zase jsem se třeba v tom roce po té olympiádě moc nehýbala, což jsem zjistila, že takhle to asi taky nepůjde. Nicméně já jsem po olympijském roce končila a pak jsem se ještě na rok vlastně vrátila do, minimálně do toho týmu, a plavala jsem solo. Už jsem nechtěla plavat v páru, který asi bych řekla, že je nejnáročnější na to se potkávat. A co se týče fyzické stránky, tak ta párová sestava je hodně náročná. Takže jsem pak se vrhla už jenom na solovou kategorii a byla jsem členkou týmu. Mm-hmm. No a já jsem viděla, že vlastně vy svoje děti vedete právě ke sportování, ostatně váš manžel je taky profi sportovec. Přemýšleli jste o tom, představovali byste si právě pro ně třeba, že by šli ve vašich šlépějích, co se týče profesionálního sportu? Tak jako představovali, můj manžel Rostě Vítek, zdravím ho, tak ten vlastně, že jo, je dálkový plavec, teď se vrhl na dráhu otužileckou, drží nějaký rekord v dlouhé ledové míli. A tak nějak jsme si představovali, že naše děti přece budou jako samozřejmě plavat. No a ani jedno dítě jako neplave. Ne, že by neuměli plavat, umí plavat, ale moje dcera mě v 7 letech řekla, že si chce žít svůj život a že jako nechce život být akvabelou, že ona si to bude dělat sama podle sebe. To jsem řekla, jasně, OK, tak se to děje podle sebe. Nicméně já jsem udala na gymnastiku, na moderní, která pro mě tenkrát byla základem jakýhokoliv sportu, a jí se to zalíbilo, takže je v oddílu té Tesla Brno vlastně jako moderní gymnastka. A syn, tak ten si toho vyzkoušel víc, což je zase v pořádku, aby každý to dítě nahlídlo do různých druhů sportu. Takže ten chodil na fotbal, chodil na judo a nakonec zakotvil v baseballu, kde to zase má určitou jako výhodu v tom, že se naučí té týmové hře, určité taktiky, a je to fajn. Takže tam se on našel zatím. Tak budeme moc držet palce samozřejmě. A na závěr, blíží se nám konec roku, co vy a předsevzetí? Máte nějaké cíle konkrétní? No, tak já si dávám drobné cíle, které vlastně jsem zjistila, že letos mě to dvakrát překazili. Takže co se týče sportovní dráhy, tak v té naší kategorii Masters, tam určitě máme v plánu jet na mistrovství republiky, na mistrovství Evropy, která vlastně byla letos zrušená, přeložena na příští rok. Takže doufám, že se to uskuteční. Co se týče Pilates a studia, tak tam já budu velice ráda, když ty lidi nezanevřou na ten pohyb a budou chodit do skupinových lekcí a nebudou cvičit jenom online.
a budou si uvědomovat, že opravdu to tělo to potřebuje, ten zdravý pohyb. No a co se týče rodiny, no tak tam budu ráda, když budeme všichni zdraví. A mě vždycky vlastně baví každý další den, každý týden, každý nový rok něco to přinese. A takže já si můžu něco naplánovat, ono to ve finále bude jinak, ale je to doba, kdy se člověk musí přizpůsobovat a tak nějak nenechat se úplně pohltit těma strachama, co jsou kolem nás, a tak nějak to vnímat pozitivně. Tak jo, moc krát vám děkuju. Já taky děkuju za pozvání. A vám taky moc děkuju a uvidíme se zase příště.